Pilný jako včelička. Že je toto úsloví oprávněné a hlavně velmi poučné, se rozhodli ukázat dětem ze základní školy v Jesenici. Včelstva nás totiž mohou naučit správně hospodařit. Jsme si vybrali včelu, protože má vlastnosti, které by měl mít podnikatel. To znamená v prvé řadě pracovitost, komunikativnost, kolektivnost. Jo? Prostě zkrátka takové základní vlastnosti, které bychom chtěli u budoucích podnikatelů vychovat. Jenže naše školství je teď zaměřeno převážně na výchovu a vštěpování základů podnikavosti zůstává opomíjeno. Proto se vedení školy rozhodlo zapojit do projektu Ministerstva školství VORES. Jde o výchovu a rozvoj environmentálních a ekonomických souvislostí. A tyto nové informace získané zábavnou formou se dětem budou dřív nebo později určitě hodit. Věřím tomu, že i když se osloví třeba starší děti, přestože se z nich už nestanou včelaři, a z většiny nebudou včelaři, tak přece jenom k přírodě najdou úplně jiný vztah, budou ji jinak rozumět, jinak chápat. Podstatné je, aby děti vedle monitoru počítače poznali i reálný život, protože teprve když si sáhnu na králíka, když manipuluju s vybavením úlu a podobně, tak teprve přichází na skutečnou podstatu reálného života. Ten monitor počítače, to ten klame. V čem jsou důležitý včely, co nám přinášejí? Med, opylují květy a kytky, stromy. Včely jsou důležitý, aby opylovaly květy, dávají nám med a že včely, příroda nemůže žít bez včel. A po dnešku, když jste tady absolvovali tu první lekci, dokázali byste třeba vybrat z úlu med? No, asi možná. Asi jo, nebo ne, veď. A možná jo, ale asi bychom se báli. Dalším chystaným projektem, který má děti formovat, bude fotovoltaická elektrárna. Malí podnikatelé se na ní naučí elektřinu nejen vyrábět, ale i prodávat a nakládat se ziskem.